Ahoj, já jsem Vivien a vítám vás u dnešního Let's Playe, ve kterým si zahrajeme trochu neobvyklou adventuru The Doll Shop, kterou jsem si stáhla zadarmo na Itchi, odkaz vám hodím do popisku, kdybyste chtěli mrknout. Přiznám se, že se často u her nekoukám, o čem jsou, protože mám ráda takovýto kouzlo překvapení, ale zatím víme to, že pravděpodobně budeme vlastnit obchod s panenkama. No, tak se do toho bez dalších zbytečných řečí pustíme. Jsme v nějakém baráku. První den. Tak co se bude dít? Hello, Tohle je asi hlavní hrdina, hádám. Better get back to work. Dobře, jdeme pracovat. Co budeme dělat? No jo, to je jasný. Takže měla jsem pravdu. Vlastníme obchod s panenkama a asi je opravujeme spíš, než vytváříme. A tuhle tu právě musíme trošku domalovat. There's no color, takže namočíme znova. A tvářičky. Jej. Ok, to je roztomilý. To je fakt hrozně roztomilý tohle. A je to fakt nádherně namalovaný. Pravděpodobně jenom akvarelem a fixou. Tak, panenku máme hotovou. A teďka ji musíme někomu přinést. Asi. No jo, no, tak když si na ní nevezmeš ani číslo, tak musíš do zimy. Tak snad je ta vesnice aspoň malá. Ven. Tak, super. A venku sněží. Já, ježiši, to je hezký. Everything is so peaceful when it's snowing. Ale to je nádherný tohle. Já, ježiši, a ta animace. No to je úžasný. To je fakt krásný. Jako v životě jsem neviděla takhle zpracovanou hru. A fakt bych si nemyslela, že si ji stáhnu zadarmo. There is nothing I want. Musíme najít tu paní, který chceme dát tu panenku. The main shop in the village, they sell a little of everything. Takže tady asi seženeme všechno, co budeme potřebovat. Doufám, že ta vesnice nebude až moc velká, protože ráda bych se v ní aspoň trošku vyznala. Bože, já si na to pořád nemůžu zvyknout, to je tak strašně krásná grafika. To by mě zajímalo, kdo tohle to dělal, tyjo. A jak dlouho mu to trvalo. Tak, teď jsme v restauraci. Nejdřív se to tady asi trošku teda prohlídneme, než zavoláme šéfa. The selection is limited, but the noodles are good. Plagát? Tomu nerozumím. It's rare now. Oj, hele, jeden z pěti, takže ty musíme sbírat a jde asi o nějakou pohřešovanou holku. Tak zavoláme teda šéfa. A, teď je asi teda ráno teprve. Doesn't ring a bell. Thanks anyway. No, tak kde ji budeme hledat? Jasně, že se sem přijdu najíst. Přijdu na nudle. Tak jdeme hledat někam jinam. Tady očividně nebude. Možná je moc stará na to, aby došla do restaurace. Radši si vaří doma. Tak se půjdeme podívat ještě jinam. Takže tady máme ty potraviny. Ještě se tady podíváme. další plakát. People wish to forget. Tak jestli nebudeme vyšetřovat třeba nějaký to zmizení, ty holčičky.
What can I do for you? No, konečně víme, kde je, aspoň přibližně. A, ale teda nevím, kde jsou public baths. Tak budem trošku hledat, nevadí? Je, to je tak hrozně hezký, ta krajina. Fajn. To bude asi chvilku trvat teda, než to najdem. Hele, co je tohle? Našli jsme další místo. Hele, já tamhle vidím další plakát. Takže máme další do sbírky. Tři z pěti, to je nějak rychle, ne? Tyjo. Nebo to je třeba jako do první části hry, nebo to je hra tak krátka? Hello, hello. Interested in taking a bath? To je na vesnici dobrý i špatný, prostě všichni se znají a když se na někoho zeptáte, tak prostě vám řekne, kde bydlí prakticky, to bych fakt nechtěla. Ale měla by bydlet teda tady někde hodně blízko. První barák, tento nebude, druhý barák, a to by mohlo být ono. Tak jsme v něčím domě. To je trošku divný teda přijít bez zaklepání. It's you. No jo, jsem to já. Takže to je ta paní, kterou jsme hledali. Přijde mi trošku zvláštní, že ty lidi nejsou, že ty postavy prostě nejsou vykreslený, jako kdyby se někomu fakt nechtělo to dělat, nebo nevím, jaký jiný je zatím smysl. Jestli jako, že to nejsou důležitý postavy, nebo něco takového, nebo jestli na to prostě fakt nebyl čas. Tak, pozvala nás dovnitř. No, tak jo, ano, tak teda zajdeme na čaj. Snad nás tady neznásilní, nebo něco takového. To nám jako neukážou scénu. I keep myself busy enough with my work. I'm happy with my dolls. Oh, to je smutný. Prove me wrong, bitch. Real woman. A je nějaká dohazovačka. Paráda. Oh, ona nám dokonce nabízí sama sebe. Please, I, leave me alone. No jo, dobře, tak jdem, no. Má asi nějaký problémy, tohle ten hoch. No, tak čus, panenku dostala, tak můžeme zase jít. Tak, co teď? Půjdem domů? Nebo kam? No, máme blbou náladu, takže co budeme dělat? Půjdeme do restaurace se najíst. Tak dáme si nějaký nudle. To nám určitě zlepší náladu. Koukám, že to je asi dost častý zákazník. Chef's special. OK. No to se nedivím, že lidi opustili vesnici, když tam zmizelo malý dítě, tyjo. Jo, starý dobrý časy.
A, ono už se setmělo. Tak to už je asi čas jít domů. Já jsem myslela, že se nejí jakože tam, ne, že se to bude brát sebou. Ty jo. Tak to je hodně dobře udělaný. To fakt nemá chybu tohleto. Úžasný, naprosto. Jako fakt velká poklona těm tvůrcům. Tak, jsme doma? Skoro. Dobrý. Tak, co budem dělat teď? Jako vážně, co budem dělat? A, tamhle ještě jedna místnost. A jsou tam nějaký motýly. Takže ještě sbírám motýly k tomu všemu, jo? To je trošku divný teda už. Nějaká vitrína? Asi na ty motýly? Ale proč by se dával do vitríny mrtvý motýly? Nebo je zabije, nebo co? Tam někdo ještě s ním? It's me, hope you weren't too bored. Co to je? To vypadá jako nějaká malá holka. On má takový jakože divný výraz, nebo já nevím. I already have someone. Proč nic neříká ta holka? To je takový zvláštní. Jo, super. Promluv si s panenkou, aby se dostřídit motýly. Skvělý nápad. Tak fajn. Tak teda jdeme rozstřídit motýly, nebo cože to říkal? Co je vlastně tady ještě? Nic zvláštního asi? Nějaký panenky zase? Vchod? Další panenky? Nějaký dárky vystavený? A... Hele, tady je zase ple... Ne. Že to bude ta holka? Co jí tam má vedle? Že on jí unesl. Ježišmarja. Teda já to jako nevím jistě, ale vypadá docela podobně mi přijde. A už na ten výraz teda. To vypadá spíš jako panenka. Oh shit. No to ne. Jako já vím, že se říká o lidech, co mají až moc rádi panenky, že jsou tak trošku uchylní, ale... Tyhle, doufám, že to nebude ta holka. No dobře, tak jdeme si rozstřídit motýly, co nám zbývá nakonec. This world is mine. Tak jo. Čekat. Jo, nejdřív pinzetu. A teď je tam... Rozstřídíme... Čekat, kam? Jo, tady? Super. Jo, tak tohle je docela oddechový, to mě docela i baví, jako. Ale teda jsem tak trošku znepokojená tou malou holčičkou, protože jako nevím, co tam u něj dělá. Jako chápu, že Japonky jsou takový malý, že občas i tak vypadají jako malý holčičky. Takže možná to bude prostě nějaká ženská, která moc nemluví, nevím. Přišlo mi divný, že neřekla ani slovo. Tak, motýly máme rozstřízený a teďka je musíme připíchnout. Ale kam? Jo, dobrý, doprostřed. Druhej, třetí, čtvrtý. Tak fajn, už to bude a potom asi půjdeme spát, protože už předtím byla tma, když jsme byli venku. Takže první den bude u konce. Ještě nám chybí jeden motýl. Grocery store. Maybe they received it. Aha, takže on na něj čeká, na toho motýla. I'm tired. Oh, co to je?
To jsou nějaký stíny. A vyprostřed je ta holka. To je ten stín té holky. Shit. Oh my god. What's happening? Takže první den je za náma a aby tohle video nebylo až moc dlouhý, tak další část můžeme asi udělat zítra. Musím říct, že jsem se do téhle hry teda zamilovala hned po prvních pár minutách. Je to fakt úžasně zpracovaný a ta atmosféra je neskutečná. Takže jsem docela zvědavá, co se stane příště. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like nebo mi sem hoďte nějaký komentář a budu samozřejmě moc ráda za odběr. Já vám moc děkuju za zkouknutí videa a budu se těšit zítra. Tak se zatím mějte!